This evening's Recruitment Academy Awards was our fifth year, and I have to say, it was probably our best one. Certainly when it comes to the quality of the projects that came in, it was absolutely fabulous. Easily 50% higher than last year. My jsme se do Recruitment Awards přihlásili s naší kampaní, kdy jsme hledali PHPového programátora, kdy jsme vyzkoušeli trošku nový koncept, udělat výkonnostní kampaň formou souboje tří inzerátů a během asi dvou týdnů jsme přijali dva nový programátory. Jsem ráda, že se mi podařilo vyhrát kategorii Recruiter roku za rok 2019, protože doufám, že třeba moje aktivita kandidát zdarma se dál uchytí a HR set zase bude něco lepší. What I'm looking forward to most, I have to say, is probably next year to see what kind of crazy ideas these companies come up with, the quality that we'll see, the different innovative ways that they show to push their HR marketing to the next level. We'll see.